Takže, what the fuck? Hej, Alfons, co tam děláš? Víš co, zůstaň tady u svýho mlíka, okej? Okay? Okej, okay, já to chápu, ale proč tam pořád lezeš? Vždyť jsem ti říkal, že tam nemáš lez, uděláš tam bordel. Okej, okay, dobře, tady máš mlíko, prosím tě, já už tam nelez. Není to nic závažného, jenom Alfons pořád leze k zrcadlu, nevím, co tam dělá. Nicméně ano, Lego Life se jmenuje nová hra od Lega, kterou chci zkusit. Zajímalo by mě, co to bude zač, takže pojďme na to. Myslíte si, že to je špatný rozlišení, myslíte si, o já už vím, co uděláme. Ano, tak takhle tu hru budeme hrát, takhle si myslím, že to je nejlepší způsob, jak tu hru hrát. Netuším vůbec, o čem to je, z toho, co jsem pochopil, tak to má být něco jako nějaká sociální síť, svým způsobem něco podobného, jako bylo Miitomo, uvidíme, co to bude. Co je tohleto? Pikmini build? Pikmini figure. A můžu si ji pak upravit, tu minifigurku? Já jsem dinosaurus, Wait, what? Počkej, proč nemůžu scrollovat, prosím. Emulátor je na Android, good experience. Ne, já, proč se musíš pořád... Ok, tady si někdo hraje na čuráčka, Finally, ano, tohoto jsem potřeboval. Tady je napsáno create your nickname, ale oni mi ho přidělili. Dobře, proč ne? Jsem nádherný nos. Build yourself in Lego. Ok, takže se musím postavit v Lego pieces. Takže tahle hra má jakoby ve stav... What? Teď to spouští Unity? V tom Unity to má nějaký editor? Oh. Jak mám udělat, aby to bylo vidět? Já bych fakt chtěl, aby to bylo vidět, ale... A teď budu vypadat... Co je tohleto za existenci? Co je tohleto za form? Můžu se vyfotit? Ne, já si nechci jako dávat selfie, ty hlupáku. O, podívejte se na to! O, ano. Mě tak strašně sere, že jsem tohleto třeba neměl, když jsem byl malý kluk, protože z tohleto bych kumoval. Pojďte na to, čuráka. Co je tohleto? Red. O ano, ty si zasloužíš srdce. O ano, Underwater robot, to je přesně to, co jsem chtěl. O, report. Smelly Boy Haxor, o můj bože, já mám pořád ten účet Smelly Boy Haxor. Ok, thank you for the feedback, není zač. Share something you've built. To bude trošku problém, vzhledem k tomu, že já nemám žádný obrázky. Co mám vyhledat v Google? Co mám vyhledat v Google a dát si to tam jako, že jsem to postavil? A prosím, neříkejte penis, protože to je trapné. To je trapný! Existuje Lego Bauzet? Počkejte. O můj bože, tady tomu někdo udělal Lego prsa. O můj bože, Lego prsa, proč? Machře, proč píšeš Lego sex? Ty jsi předtím napsal Lego sex? Počkejte, dejte mi jenom vteřinku. Já to není kvůli tomu, že bych mě to zajímalo, že bych o to měl nějaký zájem. Ve mně to jenom prostě vyvolává takovou jakoby... Existuje tohle? What the fuck? Počkejte, já vám to potom ukážu. Co dělám, ale, oho, ano. Co je v mé fotce? City, ano, to je ve městě. Tak co myslíte? Myslíte si, že dostanu ban? Myslíte si, že dostanu ban? A pokud ano, tak jak rychle? Ano, máme dva friend requesty. Urgentní šéf kuchař Hrnek a zběsilý šéf kuchař Bizon. Seriózní prezident Lemur. Posun od stínu, ano, přesně tak, takhle mám rád svoje hry. Prosím, přestaň, ano, já chápu, já to nemůžu sdílet, protože Lego Life je bullshit. Takže pojďme se podívat, co tady udělali ostatní, pojďte se na tohleto memíčko. Můj stream je teďkom deep fried, ok? Odteď máme deep fried stream. Safety in Lego. Life be safe. Tohle je skupina o bezpečí? Takhle vypadá bezpečí. Tahle ta sociální síť má celkem potenciál na to, aby se z ní stala taková ta Miiverse, taková ta nová Miiverse. Můžu k něčemu dávat komentáře? Tohle stačilo jako první pohled a jo, ještě se k tomu vrátím. Na příštím streamu z téhletý hry si ten účet udělám, dotáhnu to na 100% a zapojíme se kompletně do komunity.